Další novinkou je možnost rozhodnout, jaké datum bude použito při vystavení daňového dokladu k přijaté platbě. Přepneme se do uživatelského nastavení, do sekce Interní doklady. Zde máme zaškrtávací políčko Daňový doklad k platbě vystavit k aktuálnímu datu. Pokud je zatrženo, daňový doklad bude vystaven k aktuálnímu datu. Pojďme si vyzkoušet. Mám zde zálohovou fakturu pro firmu Z, vystavenou 10.5. Platba byla provedena 15.5. a já chci nyní vystavit daňový doklad. Datum zdanitelného plnění je samozřejmě datum přijetí platby a datum vystavení je aktuální datum, tedy 22.5. Vystavování dokladu zruším, přepnu se do uživatelského nastavení a volbu Daňový doklad k platbě vystavit k aktuálnímu datu zruším. Vrátím se zpět do vydaných zálohových faktur, k naší původní zálohové faktuře a opět nechám vystavit Daňový doklad. Vidíme, že datum vystavení daňového dokladu je 15.5., tedy dnem, kdy byla přijatá úhrada zálohové faktury. Pokud pracujete s automatickým vystavováním daňových dokladů k přijaté záloze, může tato funkce být velmi velkým pomocníkem. Mimo jiné, vrátím se k předchozí lekci o analytickém účtování zálohové faktury kdy u zálohové faktury máme použitou vlastní předkontaci bez s předpisem 324.002. A vidíme, že na vystaveném daňovém dokladu přijaté záloze nám pohoda použila požadovanou analytiku. Abychom si tento příběh dokončili, máme vystavenou zálohu, která byla uhrazena se správnou analytikou. Máme k ní vystaven daňový doklad, a nyní vystavíme konečnou zúčtovací fakturu, kam zálohový list přeneseme. Vystavím doklad, zapíšu plnění na 1000 korun, včetně základní sazby DPH, a zálohovou fakturu přenesu do zúčtovacího dokladu. Upravím datumy a uložím. Podívám li se na záložku za účtování, Vše je jak má být. Pohoda opět správně pochopila, jakou má použít analytiku pro vyúčtování přijaté zálohy. K původní ukázce toto byl jen doplněk, abych vám ukázal, jak jsou všechny funkce v pohodě vzájemně propojené a ovlivňují se.